Těším se, že dozvím se,
ještě. Pojďte, jestli, ne děcka, počkejte, ne, mluvím teď dospěláci. Jestli nevidíte, klidně pojďte sem, pojďte. Ať z toho taky dneska něco máte. Je. My to tady zorganizujeme trošku. Tak, a tak jak stojíte, moji milí, vy si chvilku běžte sednout. Tak a pojďte tady, možná pojďte sem. Za paní učitelkama, pojďte Tak, sem. ano, za paní učitelka, za musíme rychle. Ne, vy ne. A klidně zůstaňte stát. Naháníme ovečky. Protože my uděláme takový pokus, kterým zjistíme, jestli máte, i vy to zjistíte, jestli máte na tu školu dost síly. Takže děti, chytněte se Lana teď. Vy, kteří jste tady s náma, ano. A můžete se, bude lepší, můj milí, když se otočíte směrem k oknu. Co je na to? Bude to lepší? Uvidíte na ty své dospěláky, bude to lepší. Pojďte ještě kousíček za mnou. Oni už to drží, oni to tahají. Tak. No a my si tady uděláme nějakou takovou pomyslnou půlku, abychom se nezdržovali. Co myslíte? Tady je půlečka, tady to chytnu. Tak. A přátelé, naši malí i velcí. Vypadá to jako přetahovaná, ale je to test, pokus, jestli vaše děti budou mít na tu školu dost síly. Vytáhnete tady od kamaráda, tam. A vaše polovina táhne tímto směrem. Těšíte se? No a my vám fandíme. Připravit, pojďte se mnou. Pozor! Utíkejte dopředu, dospěláků. Můžeme se klidně postavit. Dospěláků, no tady, tak sedí. Výborně. Můžete si sednout na zem, tady je to čistý, buďte v klidu. A tahle krásná polovinka, pojďte k nám, pojďte k tomu Lanu. My vám dáme trošičku blíž k vám. Protože pokus číslo 2. Právě za malý otáček začne. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Tak tady někde zhruba. Jsem chtěla ukázat, že jsem se ve škole naučila počítat. Tak, přátelé, tahle polovinka táhne tímto směrem a vy samozřejmě tím směrem. A prosím vás, jestli jste to slyšeli, tak netaháme lano, ale snažíme se zjistit, jestli i vy budete mít na tu školu dost síly. Ukažte, tam je nějaká svalovinka. Jdeme na to? Tak jo, dospěláci, pojďte nám to zase odstartovat. Připravit, pozor! Podívejte se, my vám říkáme, abyste vstali a šli k nám a vy sedíte a nejdete. Tak takhle ve škole ne, jo? Prosím vás, pojďte na ten parket, přesuňte se tam všichni. Protože my si dáme tačí tanec a vy máte jedinečnou možnost s těmi svými dětmi si zatancovat. Rozeberte si tu drožinu. Pojďte ke svým dětem. Rozeberte si své děti, přátelé naši. Rozeberte si to, to je zmatek, to je dobrý. A budeme se vás ptát, jak dělají děti.
měli poradit. Radu budete potřebovat v případě, co se vám může stát, vy ten první školní den zaspíte. My vám to samozřejmě nepřejeme, ale stát se to může, ale budete v klidu. A to i v případě, že vám nejede auto, soused vám auto nepůjčí, doprava nejede, ale vy jste pořád v pohodě. Děťátku, jestli se to nespale, to znamená, že nepůjde, takže Vy si dítě nasadíte buď na koňáka, na záda ženy nebo pily, proč dáváme přednost těm ale chlapům. nebojte, vy to zvládnete, nebo takhle do náruče, Vy nám to povedete, vy nám to povedete. A co povedete? Vy povedete ten hluk, tu skupinu těch dobíhajících rodičů. A vy víte, že a budeme simulovat, jo, tu trasku do té školy. A já ještě tady pro vás mám radu, poběžíte tamhle tudy a pak se vrátíte tudy, jo, tam. A můžete omrknout ten raut, jo, a pak se zase vrátíte a tady je ta škola. Vy to povedete, vy ostatní, včetně vás. Dáváte děti na své tělo. Pozor na futra, DJ Sandra nachystá muziku a vy jíháte do školy právě teď! A my vás fandíme! Šťastnou cestu, přátelé! I vám Strekovi přejeme šťastnou cestu! A pane Streko, a tímto nemohli lidé si myslí, že už jsou v síli, ale není tomu tak. Úzkovače jsou rozkopané, čili další. Tady nevěříte. Ale udržujeme atmosféru. Dobrou atmosféru. Ako se léčila, ano, druhého, je to tak. Ano, jsou šťastní a veselí lidé. Dokonce si někteří stíhají říkat vtipy do mé mládeže. Vy mají zkrátka už si to Zadívejte se sobě do očí, protože jste to teda dokázali. Pojďte prosím nás blíž, ať se nám tady ještě vejdou ostatní. Děkujeme. Pojďte, postupujte dále do vozu, postupujte dále do vozu. A díváte se sobě do očí. Dobře poslouchej. 3, 2, 1. Teď! Tuli, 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 tuli. I obecenstvo se může potulit, vy to zdravotně nejste pospěšné. Ano, jsou příběhy, které rodiny se nám tady tulí. Paní učitelky si vyřizují účty, no není to úžasné. A už je všechno v pořádku. Tak jo, přátelé, pokud máte kam, můžete se posadit. Ale udržujte prosím ticho, protože já potřebuji říct něco důležitého těm předškolám. Tak, dospěláci se přesunou zpátky. A předškoláci se můžou tady takhle posadit. Tady, kde jsou paní učitelky. Sedněte si prosím na zem teďka. Dobrý den.
jak se jmenuješ? Boris, zatleskáme Borisovi. Ahoj, jsem Sandra, ahoj. Borisi, ty ukážeš teďka tímto předškolákům, svým kamarádům, jak se klečí před královnou Kateřinou, jo? Já tě to naučím. Takhle si klekni tady na ten polštářek, výborně, a zkus si kleknout takhle jako čelem ke mně, takže se natoč, perfektní, tak a zůstaň narovnaný. Z těch pat se vytáhni. Ještě. Tak, vidíte prosím vás všichni Borise? Vidíte to? To je přesně ono, jo. Královna Kateřina tě bude pasovat na toho školáka. Pak ti něco hezkého podává ti ruku. Ty taky podáš ruku a vstáváš. Pojď. Perfektní. Tak. A potom půjdeš k paní učitelkám, oni budou tamhle. Tamhle budou. Jo, půjdeš k ním a oni ti dají věcné dary. Těšíš se? Jo. Tak. To byl kůň královny Kateřiny. To byl kůň královny Kateřiny, už se blíží. Boris, my ti ještě jednou zatleskáme, posaď se, prosím. Děkuji. Tak. A teď, přátelé, já požádám muže, aby se co nejrychleji postavili. Prosím vás, pánové. Stoupneme si všichni, ano. I ty nejdřív děkujeme. A protože my samozřejmě musíme vzdát hold královně Kateřině. Takže se prosím vás potom, až královna Kateřina přijde, pokloníte. Někdo se ptá, prosím vás, je to úplně ta stejná úklona, jako děláš, když přijde partnerka domů. Jo. Jeden z vás chtěla dělat stojku minulé školce, nemusíte. Jo, stačí úklona. Tak jo. Učitelský sborem, můžu pustit fanfáru. Děti, jste připraveni? Jdeme na to. Prosím vás, my ženy jen tak zlehka máváme očenko. Pojďme vyhlížet, přátelé. Vyhlížení je důležitá součást dnešního dopoledne. Výborně, tam jste perfektní. Velký pokles královny Kateřiny. Krásné dopoledne, moji milí. Takže teda dnes uvidím celé roztopeče, to by mě ani ve snu nenapadlo. Moji milí, stále ještě předškoláčci, můj milý pedagogický, no většinou říkám sborečku, ale toto je sbor, jako orlice, jako pěvecký sbor. Proč je vás jenom tak málo? Jak pak se to stalo? Vás víc do školy nechce? Miláčci, to byl takový neúplně vtipný humor. Rodiče, tak vám to začne. Vytáhněte kapesníky, vyčeštěte čočku na telefonu, na foťáku a jdeme na to pasování. Ovšem moment, než se tak stane, tak se vás, moji milí předškoláčci, musím zeptat. Ruku nahoru, kdo se do školy těšíte? Ano, vidíte to? Ruku dolů, kdo se do školy netěší? Vidíte to? Tak takhle mi to opět vyšlo. Já jsem velmi ráda a děkuji za vaši důvěru, paní učitelky, paní ředitelko, že opět vás, moji milí, mohu právě já pasovati. A protože je vás, nebo i když je vás jen tak maličko, nebudeme to prodlužovat a jdeme na to. Královno Kateřino, zde je váš slavnostní pasovací meč. Žádná rekvizita z divadla, přátelé, je to opravdový meč, leč jsem královna
šikovná. Zatím ještě žádné ouško, hlavička, ručička, nic ani culíček neodpadlo. A ještě než přistoupíme k pasování žabiček, tak poprosíme želvičky a motýlky, aby se teď postavili. Želvičky a Sluníčka a motýlci a želvičky se teď postaví. Tamhle se podívají tím směrem a odchází. Na chvilku se nadýchat čerstvého vzduchu. Jo. Dejte si venku, kde se dá řeku. Nebojte se, já tady na vás. Taková privilegia a takový servis. Tak tohle je jenom v této mateřské škole. Úžasné. Královno Kateřino, ale my velice svižně přistoupíme k pasování žabiček. A jako první za vašeho velkého potlesku, přátelé, poté přichází Matěj Brzobohatý. Matěj, prosím, potleskni před královnu Kateřinu stejně tak, jako to dělal Boris. Děkujeme. Prosím vás, Matěj Brzobohatý by si přál být ošetřovatelem slov. Mám napsáno. Matěj je první z této školky, já ti Matěj na důkaz přátelství podávám ruku jako prvnímu. A teď, milý Matěji, já ti, milý Matěji, slavnostně pasuji na školáka. A Matějovi přeji, aby se mu splnil jeho sen. Vstávej, Matýsku, pojď, aby si byl ve škole šikovný a jednou, až budeš v té zoo, aby tě neschlavnostnění třeba lev. Ano, Matěj, hodně štěstí, utíkej za paní učitelkou. Viktorka poklekne před královnu Kateřinu. A Viktorka si přeje být malířkou, přátelé. Milá Viktorko, já tě slavnostně pasuji na školačku. Viktorko, samé krásné barvičky v mým životě. Vstávej, pojď. Samé krásné barvičky a celý život, ať záříš, jako ta nejkrásnější barevná duha. Utíkej, Viktorko, do školy. Lukas přichází. Luky, jsi tady. Luky si jde pokleknout před královnu Kateřinu. Milý Lukas si přeje být fotbalistou. Milý Lukasi, já tě slavnostně pasuji na školáka. Ve škole samé góly, žádné fauly, až jednou vyhraješ nějaký velký pohár, přinesu ukázat do školky. Hodně štěstí, Lukasi, utíkej. Lucie Králová! Lucie! Tak Lucie si přeje být karatistkou. Milá Lucko, Lucinko, já tě slavnostně pasuji na školačku. Karatistka, teda, ty děláš karate. A já ti přeji, aby si ve škole žádnou sílu nepotřebovala, naopak, aby ti škola šla s lehkostí motýlka. Hodně štěstí do školy i do života, Lucinko. Petr Kopsík! Petr Kopsík by si přál být panem policistou. Pane policisto Petře, já tě slavnostně, Peťo, pasuji na školáka. Petr bude spravedlivý policista, bude nás chránit a pomáhat nám. A já ti, Peťo, přeji, aby i ve škole tě všichni chránili a pomáhali ti. Buď spravedlivý a šikovný kluk celý život. Utíkej, Petře. Petře, prosím, a jako
velké budovy, nebo třeba chodníky pro slepičky. Ať si šikula a škola tě baví. Utíkej se, Víku. Daniel Tomáš Pokal přichází, budoucí vědec. Vědec. Pozor, pozor, máme příležitost. Milí Tomasi Danieli. Děkuji paní učitelky, že mají děti ty jmenovky, ano. Já tě slavnostně, Tomasi Danieli, pasuji na školáka. Pan vědec, pojď, co budeš bádat, prosím tě. Věčné mládí a krásu. Injekce na hubnutí už máme. Já ti přeji, abys si bádal to, co máš rád, co tě zajímá. A aby ti všechno vyšlo. Hodně štěstí do školy i do života, Tomasi Danieli. Utíkej za paní učitelkou. A teď poklesnu pro Matyáše Straku! Matyáši, prosím, poklesni se královnu Kateřinu. Matyáš si přeje být kosmonautem, přátelé. Milý Matyáši, který nemáš tu jmenovku, ale mi to nevadí. Já tě slavnostně pasuji na školáka. Kosmonaut? No tak, až prosím tě poletíš nahoru do vesmíru. My to budeme vědět díky médiím, ale ty na nás takhle zamáváš. Jo, a my zamáváme na tebe. Ahoj, hodně štěstí, utíkej do školy do života. Jan Stupnický! Honzíčku, prosím, poklekni před královnu. Budoucí závodník Formule 1. To je já. A chceš pasovat na Jana nebo Honzu? Je ti to jedno, takže milý děníku, já tě slavnostně, Jane, Honzo, Jendo, pasuji na školáka. Přeji ti, aby si ve škole byl rychlý jako nejrychlejší řidič Formule 1 jako závodník. Prosím tě, ale nepřekračuj rychlost a kolečka máš vždycky dolů. Hodně štěstí, Honzíku, utíkej. Natalie Urbánková! Natalie, prosím, poklekni. Budoucí číšnice. Milá Natali, já tě slavnostně, Natali, pasuji na školačku. Číšnice servírka, ať vždycky doneseš hostovi to, co si přeje, ale ty jsi krásně napudrovaná třpitkami, moc ti to sluší. A já ti přeji, aby ti to ve škole slušelo a hlavně myslelo. Hodně štěstí, Natali, utíkej. Michal Vejdělek! Míšo, poslechni před královnu Kateřinu. Míša Vejdělku není, budoucí boxer. Asi už někde jede. Asi trénuje. Milý Míšo boxere, já tě slavnostně pasuji na školáka, buď na tom lépe než pan Michael Tyson. Ondřej Vojtěšek! Ondro, prosím, poklekni. Budoucí stavitel. Ondřej. Milý Ondro, já tě slavnostně pasuji na školáka. Taky Ondro, budeš stavět budovy nebo silnice, co budeš stavět? Budovy tak stávej, počkej, až postavíš třeba v Dubaji nějaký mrakodrap, můžeme přijet na návštěvu? Jo, ale to mluvené, přátelé, dejte to ruké. Hodně štěstí a paní učitelkám postav nějaké pěkné domečky. Ano? Utíkej, Ondro, do školy do života. Natálie Votavová! Natálko, prosím, poklekni, budoucí veterinářka, přátelé. Milá Natálko, já ti, Natálko, slavnostně pasuji na školačku. Natálka křehká princezna, že jsi křehká. A já ti přeji, aby ve škole všichni brali pohled na to, že nejsi dračice, ale křehká víla. Ať je pro tebe škola pěkná a voňavá, jako tvoje květinky ve vlase. Hodně štěstí, Natýnko. Pojď za námi, Zuzko Zomalová! Zuzanka! Zuzanka je budoucí poštovní doručovatelka. A Zuzko, prosím, poklekni. Milá Zuzánko, já tě, Zuzánko, slavnostně pasuji na školačku. Zuzánce podávám ruku. Zuzánka se necítí úplně nejlíp, že, Zuzi? Tak povstávej a jako první a jedinou, hodím tlapičku, tě odvedu k paní učitelkám, bude ti líp? Jo. A takhle ta paní poštovní doručovatelka nedá třeba. A já poprosím. Pojďte tady, Zuzánko, a já ti dám. Budeme se teďka fotografovat, tak já tě poprosím, prosím, klekni. Tak, To je ten píčko, přátelé, že se toho nebojíte. My ne. pojďte. Tak, kluci, vy se ještě pěkně posuňte. Ty pojď prosím, když tak na bok, nebo se mezi sebe ještě vysmějte. Tak. Tak. Rodiče nachystají fotoaparáty. Ano, utřou slzy. No a paní učitelky potom půjdou za námi, až Zuzka
obdrží všechny gratulace. Tak ještě tě poprosím. Ty už jsi perfektně nachystaný, ty jsi to nacvičoval doma. Jo, to je vidět. Tak. Dobrý. A řekneme, teď už jsem to tady slyšela, řekneme sír? A vy nám pomůžete, dospěláci? Nedávejte si to před obličej. Děcka, nedávejte si ta vyznamenání před obličej, ať jsou vám vidět kukadla. Tak. A řekneme sír. A obrovský potlesk, paní učitelka! Přichází želvičky, paní Šlapo? Ano, přichází, pojďme přivítat potleskem. A já mám zde náhodou. Ano, králo, klidně to může zůstat, ano, výborně. Tak. Královno Kateřino, želvičky se nám tady právě představily, její úžasné paní učitelky. Ale želvičky byly rychlé. Teda byly. No a jako první k nám přichází děti. Kdo uslyší svoje jméno, jde na polštáře, prosím pěkně. Pojďme zatleskat Tobiasovi Botovi. Tobiasku, kde pak tě máme? Prosím, poklekni. Úžasné. Tobias. Prosím tě, šalke královně. Díky. Nevadí. Může si to dovolit, je to budoucí youtuber. Nebo víš, co bys vidět nechtěl. Já tě milí Tobiasi. Čekáme? Slavnostně pasuji na školáka. Tobias už je školák. Podávám svaru Tobiasovi ruku. Nejdi Tobiasi, aby si to s tím youtuberem rozmyslel. Potřebujeme pekaře, cukráře, no ty ne, ale potřebujeme hlavně šikulky. Hodně štěstí Tobiasi, díky za paní učitelku. Tobiasi tady tudy, děkujeme ti mnohokrát a tam tudy. Perfektní. Tak, jako další přichází Natálie Danielová. Natálko, prosím, poklekni před královnou Kateřinu. Budoucí sestřička v porodnici. To je Natálka. Natálko, já tě Natálko slavnostně pasuji na školačku. Sestřička v porodnici, pojď stávej Natálko. A víš, že teď ty sestřičky taky můžou rodit děti. A ty se na to těšíš? A bude ti to u toho takhle krásně slyšet. Natálka, prosím pěkně, má i namalovaná ústa, co se mi líbí na tycho. Hodně štěstí, ať se na tebe každé miminko, u kterého budeš, kdo se narodí, ať se na tebe vždycky usměje, tak jak ty se směješ na nás. Hodně štěstí ve škole i v životě, utíkej Natálko za paní učitelkou. A přichází Boris David. Boris si už nám tady ukázal, jak se klečí před královnou Kateřinou. Tak prosím vás, to jsem si tak říkala, že by to mohlo být. To je budoucí zápasník MMA. Pozor. Milý Borisi, já tě slavnostně, Borisi, pasuji na školáka. Je to tam. Boris alias Rimla. Tak prosím tě, který je ten tvůj oblíbenec, kterému zápasníkovi fandíš, Borisi? Ty fandíš sám sobě, že jo? Já jsem si to myslela. Tak hodně štěstí, prosím tě, a hlavně, ať ti nikdo neublíží, musíš být vždycky silnější, ano? A až jednou vyhraješ a budeš stát v té kleci, tak musíš zařvat, ať žije naš uryviček hustopeček. Ano? Tak to utíkej trénovat a nazdar. Maruška Hniďáková. Maruško, jak tě máme? Maruška je také budoucí sestřičkou v porodnici. Milá Maruško, křehká princezno, já tě slavnostně pasuji na školačku. I Marušce samozřejmě přeji, nejenom potom v té porodnici, ať se ti líbí, ale ať se ti líbí ve škole a na celém tvém životě. Ať je dlouhý ten život. I Maruško. Richard Irgl, Ríšo, pojď k nám. Budoucí fotbalista, přátelé. Milý Richarde Ríšo, já tě slavnostně pasuji na školáka. Ríša má rád fotbal. Ríšo, kdo je lepší? Strejda Messi nebo strejda Ronaldo poté? Messi, strejda Messi. Já ti přeji, aby jsi byl úspěšný jako strejda Messi a naopak, aby si to nepokazil jako strejda Řepka. Jo? Hodně štěstí, Ríšo, určitě.
kadeřnici, můžu za tebou přijít? Přečíšeš mi to, už by to potřeboval, že? Ano. Ani na tu přínos. Na týmko. Počkej, tak, hodně štěstí do školy a ať máš vždycky ostré nůžky a spokojené zákaznice. Utíkej. Miloš konečný přichází! Miloš, budoucí zemědělec! Milí Miloši, já tě slavnostně pasuji na školáka. Pan zemědělec, co budeš pěstovat? Obilí nebo řepu? Řepu, dobře. A budeš ji prodávat tu řepu? Do cukrovaru? Jo, a já ti přeji, aby se ti vždycky dařilo, aby pršelo tak akorát a aby ti tu úrodu nezblajzla nějaká zvěř. Hodně štěstí, utíkej Miloši. Do školy. Artem přichází! Budoucí hasič! Milý Arteme, já tě slavnostně pasuji na školáka. Teda ten koulí kukadly. Arteme, prosím tě, ať ti nikdy nic ve škole nehoří v zadečku a až potom budeš hasičem a bude hořet, tak ať vždycky přijedeš včas. Jo? Hodně štěstí, utíkej Arteme. Alexandr přichází! A tady mi dám napsal, čím bych chtěl být král. Vůbec nevím. Milý Alexandr. moment. Tak, předej informaci, drahá. A to je kdo, paní učitelko? Alex. A tak toho tady, tak tady až úplně dál. Dobře. Zajímavý. Tak jo, tak Alexku, když je tady vítáme. Přišel šutek. Ale u tebe teda taky nemáme napsáno, čím bys chtěl být, ale to vůbec nevadí. Tak moment. Prosím vás, zatleskejme Alexovi. Tak zatleskáme Alexovi. Trochu zmatky, viď? No, to se nedá nic dělat, to je všichni. X-ko v jménu a už jde na Alexa. A já tě, milý Alexi, slavnostně pasuji na školáka. Potles pro Alexa. Alexi, prosím tě, já tě chci, aby ve škole ani v životě si žádné známky neměl. A víš, čím jednou budeš? A čím řekneš mi to? Tak mi to řekni. Výborně. Ano? No tak, ale prosím tě to, aby si všechno stihl. Můžu to říct dospělákům? Přátelé, Alex, budoucí zubař? Budoucí stavitel? Ve volném čase, když bude hořet, tak přijede a bude hasit. Jsme zachráněni. Hodně štěstí do života, Alexi, podíkej si to. Sebastian! Máme tě tady. Sebastian, budoucí fotbalista. Milý Sebastiane, já tě slavnostně, Sebastiane, pasuji na školáka. Fotbalista, taky. Samé góly, žádné fauly, žádné červené karty, maximálně oranžovou. To je poznámka. A tu jenom, že třeba povídáš. Já ti přeji, aby se ti dařilo. Udíkej, Sebastiane. Vojta Mitriš, Vojtíšku, jdi. Tak je to. Tak Vojta, je budoucí policista. Tak, Vojto, pane policisto, pěkně se narovnejte. Výborně, krásně ti ladí motýlek s tou připínkou. A já ti, milý Vojto, slavnostně pasuji na školáka. Vojta policista. Vojto, budeš dávat pokuty, nebo budeš honit lumpíky? Pokuty? Jo, tak se podívej na mě žádnou pokutu dávat nebudeš. Paní učitelkám taky ne. Teď se podívej na všechny tyto dospěláky. I tam ty vzadu. A na těch šetřit nebudeš. Ano? Ty skasíruješ, aby bylo pokladně hodně peněz. Udíkej, Vojto, hodně štěstí do života. Eduard Novák, budoucí policista. Taky. Milý Edo, já tě slavnostně pasuji na školáka. A Eda bude honit lumpíky, nebo bude dávat pokuty? Taky pokuty, pozor na tu rychlost. Pozor, pozor. Já ti přeji, aby jsi byl spravedlivý a ve škole, aby ti to krásně šlo. Utíkej, Edo. Dominik Procházka. Domča, budoucí fotbalista, přátelé. Fotbalista, policista, jsme zachráněni. Milý Dominiku, já tě slavnostně, Domčo, pasuji na školáka. Takže fotbalista? Jo, a budeš v bráně, nebo v obraně, nebo v útoku, nebo kde? Prostě budeš hrát fotbal. A já ti k tomu přeji, aby ti
No, tak my ti to trošičku závidíme. A já ti přeji, abys měla takovou pohodu, jako na dovolené na sluníčku celý život. Hodně štěstí, utíkej, Karolínko. Adam, škotnár, máme tady Adámka. Adam je budoucí hasič. Milý Adame, já tě slavnostně, Adame, pasuji na školáka. Hasič taky. Přátelé, můžeme dělat ohníčky, ale prosím tě, hlavně v té škole, aby si vždycky všechno zvládl. A já ti přeji, aby tě škola moc a moc bavila. Utíkej, Adame. A vítáme Artura. Artur Švábenský, budoucí stavitel. Arture, milý Arture, v krásné vestičce, já tě slavnostně pasuji na školáka. Taky stavitel. Pojď, stávej, Arture, ty budeš taky stavět domy? Velké mrakodrapy? A tady u nás nebo ve světě? Ve světě, tak my budeme mít malinkaté zemlíjanky. Já ti přeji, aby každá budova dělala lidem radost. A tobě, aby velkou radost dělala ta škola, do které ty jdeš. Utíkej, Antíku. Ondřej! Ondřej Tomašský, budoucí hasič. Milý Ondro, puk na mě, neboj. Já tě, milý Ondro, slavnostně pasuji na školáka. Ondra neutíká, podávám ruku a Ondra utíká. A Štěpánka Bulgánková, budoucí porodní asistentka. Milá Štěpánko, já tě, milá Štěpánko, neboj, slavnostně pasuji na školačku. Štěpánka má silniční vyrážku, viď? No to jsi odřená, já jsem si toho všimla, já ti přeji, aby všechny odřenínky a bolístky tě rychle se uzdravily, aby si do školy nastoupila jako krásná princezna, která bude v škole zářit. Hodně štěstí, utíkej, Štěpánko. Tak to jsou šelmičky, králové, Tak my si vás zase teď postavíme a vyfotíte se. Pojď, klep. Rodiče opět nachystají ty své přístroje, ještě počkáme na Štěpánku, tuli. Kluci, vy už si můžete... A děcka zase, papír pěkně dolů, ať ho nemáte před obličejem. Papír dolů, ať ho nemáte před obličejem. Štěpánko, pojď za námi, chceš jít tady za námi ještě? Pojď tady za mnou, pojď. Ať nejsi úplně na kraji, my vezmeme tady Štěpánku mezi sebe, tak se trošičku postáváš. A paní učitelky? Pan Vémola, jak tady stojí pěkně, že ty se To dáte. Že jste pochopili. A ti, ukaž diplom. Tak teda sírnu. A zkusme říct sír, děti, zachráníme. Sýr. Zachráníme tu fotku. Sýr. A obrovský potlesk
den, ať má jen barvu. A ta barva ať ti dává dohromady nádhernou duhu, která ti bude těšit každý den. Utíkej, Aničko, zapadni si to. Pojď za námi, Jáchyme! Pojď za námi, Jáchyme! Jáchym přichází, my mu tleskáme. A Jáchym si přeje být paleontologem. Prosím vás, paleontolog, jo? Takže milý Jáchyme, já tě slavnostně, Jáchyme, pasuji na školáka. Jáchyme, paleontolog, pane doktore, pojď, vstávej. Pane doktore paleontologie, prostě, a co takový paleontolog podle Jáchyma dělá? Prozkoumává kosti. On právě jich tvorů. On taky trošičku třeba se tam, že v zemi něco vykopává, že? Tak prosím tě, až mě jednou vykopeš, až budu stará vykopávka, tak mě zase zahrab a nech mi tam ležet. Jo? Jáchyme, hodně štěstí, ať se ti daří a všechno objevíš. Utíkej do školy a do života za paní učitelkou. Tak a my vítáme Aničku Fribertovou. Anička, budoucí veterinářka, královna. Ano, má to na tričku. Milá Aničko, já tě slavnostně neboj. Pasuji na školačku. Anička, kočička. Aničko, které je tady nejoblíbenější zvířátko. Koťátko, máš doma kočičku? Je tak škoda, mohli jsme si ji dopřát. Tak já ti přeji, aby si měla úkol jenom tak, aby si měla čas i na tu svoji kočičku. Utíkej, Aničko, hodně štěstí. Zapadni si na Mikuláš Horký! Budoucí učitel karate. Milý Mikuláši, já tě slavnostně, Mikuláši, pasuji na školáka. Pan učitel karate, no to je paráda. Pojď vstávejte, pane učiteli. Ve škole ti přeji, aby si žádnou sílu nepotřeboval a naopak potom, aby si všechny své žáky bezvadně učil, ať tě to baví celý život. Utíkej, Mikuláši, za paní učitelkou. Natalie Janotová! Natalie, budoucí veterinářka. Milá Natali, já tě slavnostně, Natali, pasuji na školačku. Ať pomůžeš úplně každému zvířátku od bravenečka až po slona. A ve škole, ať zase naopak, všichni pomáhají tobě. Hodně štěstí, Natýnko, utíkej za paní učitelkou. Viktorie! Přichází Viktorka, budoucí spisovatelka. Viktorko, já tě, milá Viktorko, slavnostně pasuji na školačku. Viktorka má ráda knížky a příběhy. Pojď, Viktorko, stávej. A Viktorko, kterou knížku máš třeba ráda? Řekneš mi? Znáš Děti z Bullerbinu? Tak já dám úkol tvému dospělákovi o prázdninách. Přečteme Děti z Bullerbinu. Tu knížku napsala paní Astrid Lindgrenová. Ta psala moc hezké knížky pro děti a já ti přeji, aby si jednou byla tak úspěšná spisovatelka jako paní Astrid. Ano, utíkej, Viktorko, do školy i do života. Za paní učitelku. Evelínka Kyselová přichází, budoucí veterinářka. A já bych řekla baletka třeba. Takže milá Evelínko, já tě, Evelínko, slavnostně pasuji na školačku. Veterinářka, která má nádherné mašle. A když máš takovou krásnou mašli, tak ti přeji, aby tě všichni rádi ve škole našli. Utíkej, Evelínko. Tereska Navráčilová, budoucí policistka. Milá Teresko, já tě slavnostně, Teresko, pasuji na školačku. Paní policistka Tereska. Teresko, ty tomu budeš ale velet, že? Tomu policejnímu sboru. Ano, ať tě všichni poslouchají a ty, ať jsi spravedlivá šéfová. Ano, a ve škole, ať je to nejlepší. Utíkej, Teresko. Kristýnka Nováková, budoucí veterinářka. Budeme mít všichni zvířátka. A Kristýnka o ně bude pečovat. Kristýnko, já tě slavnostně, Kristýnko, pasuji na školačku. Kristýnka má doma zvířátko. Máš? Měli jste, už nemáte. Tak koupíme nové? Kočičku s pejskem rovnou dohromady? Jo, kde máš dospěláka? Tam, zvedněte ruku, taťko, vy jste tady. No, to bych se podívala. Nemůže. No jo, a já ti přeji, abyste si všechny tvé sny splnili a byla si šikovná nejen žákyně, ale i žena v životě. Utíkej, Kristýnko. Ria Anna Pavlíková.
absolvovala celou školu, i tu střední, vysokou, i školu života. Hodně štěstí, utíkej. Nikolka Petrová! Nikolka je budoucí prodavačka zvířátek. Nikolka, milá Nikolko, já tě slavnostně, Nikolko, pasuji na školačku. Nikolka je báječná, že pojď vstávej, že chce být prodavačka zvířátek, protože těm, kterým jsem to doporučila, tak jdeme si koupit to zvířátko. Není to báječné? Ježe, já ti přeji, Niky, hodně štěstí ve škole i v životě. Ano, utíkej, Nikolko, za paní učitelku. Nela Pokorová přichází, budoucí spisovatelka. Tak, milá Nelo, já tě, Nelinko, slavnostně pasuji na školačku. Ať jednou napíšeš tu nejbáječnější knížku, podle které se natočí nejbáječnější film, a ty potom můžeš žít nejbáječnější život. Hodně štěstí, Nelinko, do školy i do života, utíkej. Bronislave, prosím, pohled, když se královku zavedli. Prosím vás, Bronislav je budoucí strojvedoucí lokálky. Pozor, pozor. Milý Broňo, já tě slavnostně, Broňo, pasuji na školáka. Broňo, příště trochu svižněji. Ať ty lokálky, vstávej, ať ty lokálky nemají zpoždění. Jo? Broňo, hodně štěstí do života i do školy, ať ti to jezdí. Utíkej. Filip Kovaček, budoucí policista. Milý Filipe, já tě, Filipe, slavnostně pasuji na školáka. Taky pan policista. A ty budeš honit lumpíky nebo budeš dávat ty pokuty? Pokuty, tak taky, jo? Pokutovat spravedlivě. Jsem tam připoučit kočkovi z taky mohl, že jo? Tak jo, Filipe, hodně štěstí do školy i do života. Utíkej, kluku šikovný. Laura! Přichází Laurinka, budoucí policistka. Milá Lauro, já tě, milá Laurinko, slavnostně pasuji na školačku. Taková princezná Laura a bude policistkou, nebudeš se bát. Co když tě bude honit domů, co když budeš honit nějakého lumpíka? Budeš rychle utíkat? No tak já ti přeji, nebo ne před ním, ale za ním, jo? Já ti přeji, aby si vždycky každého lumpíka chytla a ve škole, aby si chytla tu úplně nejlepší paní učitelku nebo pana učitele. Utíkej, Latinko. Aňa Sukánková, budoucí paní prezidentka. Přátelé, povstaňme. Dobře, pochopili jste, že to je humor. Takže, milá Aňo, já tě, milá Aňo, slavnostně pasuji na školačku. Mít velké sny, to se mi líbí. Pojď, vstávej, Ani. Já ti přeji, aby si byla jednou tou prezidentkou, aby si byla spravedlivou prezidentkou a třeba některým královnám udělila nějaký řád. Ano, jsme domluveni? Takhle se to, přátelé, dělá, jo, s těmi řády. Hodně štěstí, Aňo, utíkej do školy. Zapamatujte si, Stella Svobodová, budoucí sestřička u pana doktora. Milá Stelinko, já tě slavnostně pasuji na školačku. Stella, budoucí sestřička u pana doktora, prosím tě, u kterého pana doktora? Pro děti nebo pro dospěláky? Pro dospěláky. Taky si zapamatujme, budeme se těšit, až k tobě a potažmo panu doktorovi půjdeme třeba s bolavým kolenem. Ano? Hodně štěstí ve škole i v životě, Stelinko. Utíkej. A máme tady zlatý hřeb Ellen. Elenka. Budoucí kadeřnice. Elenka je poslední pasovanou z této maličké školky. Milá Elenko, já tě, Elenko, slavnostně pasuji na školačku. Elenko, pravou, tak, máš nádherný nádavek teda. Já ti přeji. Dneska jsi byla poslední, protože paní učitelky to tak napsali. Ale já ti přeji, aby ve škole jsi byla vždycky ve všem první, ve všech příkladech, ve všech písankách, ve všem, prostě ve všem. I ve frontě na oběd, aby na tebe zbyl třeba ten největší řízek. Máš ráda řízek? S bramborovou kaší? Okurka? A okurka ne. Hodně štěstí, ať máš radost
všichni vidět. Pojďte se slečny, takhle sobě trošičku pojď, tak, strýko, ještě namáčkněte. Ještě. Vlezeme se, rodiče? Ano. Kdybyste to chtěli jinak, stačí říct? Tuli, ještě se tady tulíme, prosím vás, děti budeš. A důležité. Paní učitelky. Paní učitelky, pojďte, paní ředitelka. Paní učitelky dělají, jako kdyby nevěděli, když se kvůli vám pudrovali. Ovšem slzy jim to trošku smazaly. Ano? Tak, děcka, teď řekneme pěkně sýr. A usmějeme se. Je to tam? Je to tam. No a my zkusíme pořádně zatleskat těmto úžasným. A zavoláme všechny děti. Bravo! Tak děti, odneste si prosím vaše dárečky. Tady rodičů. A my ostatní se chytíme za ruce, přátelé, a uděláme veliký kruh, děti. Všichni školáci pasovaní. Vy s těma batuškama pojďte. Batuškama, pojďte za mnou, jenom ta lejstra, odevzdejte dospělákovi. Pojďte za mnou, hore, rychle, za paní učitelka, uděláme velký kruh. Pojď. Protože, a teď mi tady hlásí paní učitelka, že mají přípitek, takže přátelé, my si teď zaspíváme. Takovou jednu krásnou písničku. Pak královna Kateřina se rozloučí a pak bude ten přípitek. Tak chytíme se, Ale já budu paní učitelko, myslím, že můžeme nechat batušky, určitě. jasně, babušky nechte. Jenom se chyťte za ruce, milé děti. Najdi kamaráda, kamarádku. Paní učitelky půjdou mezi nás, pospojujeme se, pojď, dejte si ručenky. A rodičové nám můžou si s námi zaspívat. Moment, tady máme ještě děti, na ty nesmíme zapomenout. Pojď za námi, školáku. Pojď za námi, pojď, Dominiku. Pojď, to by byla škoda, kdybychom neměli Dominika. A Karlo Zémola taky musí, pojďme. Teda může, jestli chci. Musí, radši. Se našíme. A jdeme doprava. Není nudno, aby bylo mimo veselo. Hlavně nesmí být smutno, natož aby se veselilo. Vešli kapse, děti v kapse, zlaté mince nechte
Děkuji.